Uslyšíme-li Austrálie, vybaví se nám země, kde se střídají pouště s tropickými pralesy a rozmanitým mořským pobřežím. Jistě jsme slyšeli o domorodcích, o rostlinách a i zvířatech, které nenajdeme nikde jinde než na tomto kontinentu. Je to jediný obydlený světadíl, který leží celý na jižní polokouli po obou stranách obratníku Kozoroha. Austrálie se nachází na opačném konci zeměkoule, vzdálená od nás téměř 17 000 kilometrů a všichni, kdo tam žijí, jsou tedy našimi protinožci. Rozlohou je 100x větší než naše republika. Od západu k východu i od jihu k severu by se klokani hodně naskákali. Tisíce kilometrů. Austrálie má ve srovnání s Evropou asi o čtvrtinu menší rozlohu. Jenže, kolik toho mají rozdílného, dokonce zcela opačného. Tak například nejtepleji je v Austrálii v průměru na severu, kam zasahuje tropické podnebné pásmo. Naopak nejchladněji je v mírném pásmu na jihu, kde se podnebí podobá našemu. Australané mají zimu v červenci, kdy většinou prší. O Vánocích si naopak užívají léta. Merry Christmas, everyone! Austrálie je nejteplejším a nejsušším ze všech kontinentů. Její příroda je velice rozmanitá. Najdeme tam nejenom buše, savany, polopouště a pouště, ale i lesy podobné našim a k tomu deštné pralesy. Je to zkrátka kontinent kontrastů.